V rámci mezinárodní výstavy Člověk a automobil vyjeli do pražských ulic motoroví veteráni. A protože téměř každý čtvrtý občan u nás má řidičský průkaz, byl bruselský pavilon po dobu trvání výstavy denně přeplněn dychtivými návštěvníky. Oproti zahraničním autosalonům byla výstava zaměřena hlavně na bezpečnost automobilového provozu. Klasický Mercedes západoněmecké firmy Daimler-Benz. Švédské Saaby známé úspěšnými starty v automobilových soutěžích. Francouzský Renault R16. Západoněmecký NSU RO80, první limuzina s vankelovým motorem, jehož srdce s rotačním pístem vidíte v řezu. Fiat 125 byl předváděn tak, že si jeho díly včetně motoru mohli diváci prohlédnout ze všech stran. PF Sigma, nejbezpečnější vůz světa, jehož karoserii vypracovala slavná italská firma Pininfarina.